Takže čau lidi, já vás vítám u další epizody ze hry Hearts of Iron 4 a dneska už by to měla být 15. epizoda s tím, že v minulé epizodě jste hlasovali, jestli mám pokračovat v sérii za tady Německo, za Německou říši, či pokračovat nemám. Nakonec jste zvolili, že teda pokračovat mám. Teď nevím přesně, kolik tam bylo procent u hlasování, ale hnedka tak k začátku zase můj klasický fail, co se mi vždycky, v podstatě, no ne vždycky, ale dost často stává, prostě nějakým způsobem minulou epizodu klídku si nahrávám, prostě jo, na pohodku, no a zase se to prostě jako vždycky něčím musí pokazit. No, nebudeme teďka řešit vyloženě, čím se to pokazilo, prostě jsem to musel vymazat, protože prostě došlo k takovému failu. Nicméně já vám přesně řeknu, co se stalo, ono vlastně mu nic nejde, protože to byl asi 15-minutový záznam a ono stejně se nic v podstatě nedělo, krom toho, že nás tady začínají z pobřeží tady obsazovat Angličani, Itálii. Teď právě otázka, to jsou je britský ráj, nebo já teď nevím, co to je za jednotky, jsou z britského ráje, ale to asi jo, asi jo. Ale to se divím, protože Japonsko v podstatě nám teďka pomáhá v odstraňování těle těch, že to jako řeknu, asijských a tady Itálie třeba z těch afrických v podstatě, z těch afrických oblastí, k nám napomáhají k odstraňování těle těch států, který by nás mohli takhle ohrožovat, ale jak můžete vidět, zatím ohrožujou, takže se to bude muset nějak řešit. Co se týče pobřeží, vůbec to nemám dobrý pocit. Stačí si vzpomenout na den D, pokud znáte, což doufám, že jo, protože to je dost známá událost v historii lidstva. A výborně. No tak jenom dořeknu myšlenku, že v podstatě takhle se celkově zvrátila celá druhá světová válka, že v podstatě Američani se vylodili v Normandii, což právě je někde tady, ano, Normandie, vidíte? No to přesně ono. Vylodili se tam, samozřejmě jich tam strašně umřelo, ale začali takhle postupně obsazovat zase Francii, no a prostě doufám, že to tak nedopadne, protože pokud jo, tak to nevím, tak to bude asi ještě hodně zajímavý. Nicméně ospravedlňování proti Turecku se konečně dokončilo, vím, že jsme na to čekali dost dlouho, v minulý epizodě právě asi těch 15 minut se vůbec, ale vůbec nic nedělo, nebo teda ne, že by se vůbec nic nedělo, ale no moc se toho teda nedělo, jo, ale hlavně právě jsem tam hodně čekal na to, než se dodělá to ospravedlňování s Tureckem a konečně se to udělalo. Takže my jim za chvilku vyhlásíme válku. Chtěl jsem podotknout, že zároveň vyhlásíme válku tomu Rumunsku. A to z důvodu, vy byste si řekli, že jsou to fašisti, co je na tom jakoby teďka pro nás, protože my jsme že německo-fašistický, nebo nacistický jakoby. Tak co je na tom jakoby pro nás špatně, vždyť nám tady, vždyť jsou tady vlastně v pohodě, jenže mně se nelíbí to, že nejsou v naší frakci, ale že jsou v té frakci, kterou mají Japonci, Manžusko a myslím Rikugo. Jo, to je taková ta frakce, můžete se podívat takhle na, vidíte ten nápis, to je právě tahle frakce a to právě je důvodem, proč je chci odstranit. Ten důvod je hlavně takovej, že já si z nich udělám loutku, nebudu je obsazovat, udělám z nich pouze loutku, možná tady nějakou oblast třeba dám Maďarům nebo něco takového, jo, to je jedno. Ale já si z nich udělám loutku a budou v naší frakci, takže prostě, chápete, chci jenom docílit toho, že z Maďarů, teda z Maďarů z Rumunů, kteří jsou sice fašisti, ale v úplně frakci, která nás v podstatě vůbec nezajímá. Samozřejmě, jak jsem říkal, pomáhá nám určitě v našich válečných úmyslech při ničení těle těch
spojeneckých, ty spojenci, těch, těch spojeneckých národností, ale zas na druhou stranu zabírají území, který bychom my mohli třeba i za nějakou dobu mít. Který bychom mohli mít. No takže, nicméně já to pouštím. Tady to vypadá a tady jsme zlikvidovali, což je dobře. Tady zase jenom rozážu ty jednotky, já jsem zjistil, že se to dá dělat i úplně jinak, že to dělám totálně špatně. S tím rozřazováním jednotek, což už můžete vidět tady, to bylo taky, to jsem právě dělal v té minulé epizodě, ale co mi to ani nedařilo, protože já jsem to vždycky nějak prostě... Já vám to předvedu, jo, prostě máte takhle ty jednotky a vy to už znáte, když kliknete na tady ta, na tady to tlačítko, linia frontu, což je asi polsky, ale prostě v podstatě fronta podél hranic, tak takhle označíte a uděláte jakoby frontu právě podél hranic. Ale když ji nechcete udělat podél nějaké hranice s jinou zemí a chcete udělat, já nevím z jakého důvodu, ale právě kvůli tomu pobřeží je to třeba dobrý, když chcete prostě udělat jakoby svoji hranici, která nesousedí s žádným státem nebo takhle, tak můžete takhle kliknout sem a takhle označíte a je to v podstatě sama o sobě hranice, kterou vy si zvolíte, akorát to má jednu nevýhodu, to nejde vymazat. Co? Co to je? Jo, konečně. Co to je? Nic, to je jedno. Má to ale nevýhodu, že vy to musíte kreslit prostě přesně, to není jako že úplně tak jednoduchý, protože vy musíte, jak jsou ty čtverečky, tak do nich zasahovat. Vidíte, že tady třeba, tady mě chybí tenhle ten, jenže já kdybych tam šel takhle do toho, tak bych se bál, že zase to bude přes moře a potom tam ty jednotky se nemůžou nějak postavit. Je to strašně zvláštní, nepřijde mi to úplně nejlíp udělaný, ale přece jenom už lepší, než ty jednotky rozřazovat po jedný, jak jsem to dělal, takže od teď už to budu používat, nevím, proč jsem to předtím dělal, jak debil, jo, ale nevadí. Tak, nicméně. Nicméně, zatím si troufnu říct, že jsme na tom docela dobře. Jo, teď jsem se chtěl teda podívat na to Turecko. Krásně název pro video, že jo, takže válka s Tureckem, šups. No, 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 dobrý, dobrý, dobrý a už se bojuje. Já doufám, že to vyhrajem, protože teda jako, no, jo, můžete se podívat, jak ubývá síla našich nepřátel. Jo, a to jsem chtěl říct, docela nepříjemnost, kterou jsem trochu doufal, že se nestane. Já jsem původně do turecké války mezi námi vůbec nechtěl tahat spojence. Nebo ne spojence, jako třeba právě tady tyhle spojence, ale spojence naše. Jako je třeba Itálie, právě Maďaři, teda, no Maďaři taky, Bulhaři a taky Sověti. Jenže má to jeden háček. Jediný způsob, ježišmarja, teď se máme spadnout z židle, oh shit, dobrý, v pohodě, jo, nevím, co se teďka stalo, ale mám se spadnout z židle, tak, to je jedno. No, nicméně, bohužel, aby my jsme si mohli podrobit Turecko, jediný způsob je ten, že zažádáme tady milé Bulhary o naši pomoc, nebo prostě zažádáme o pomoc, aby my jsme přes jejich území mohli v podstatě zničit Turecko. No a bohužel, když už si tam pozvete jakoby přátelé, nebo jakoby spojence vaše do té války, tak se k ním přidají i další. A to má za nevýhodu tu, že tady Sověti začnou Turecko obsazovat z druhé strany a pokud se jim povede obsadit to třeba po tuhle polovinu a budou to pak nárokovat. Já doufám, že Turecko padne celé pro nám, jo, protože já pak právě z Turecka chci vycházet do celkově těle těch států, jako právě třeba Irán, Irák, Saudská Arábie a takhle, což mě taky někdo radil v komentářích, s čímž souhlasím. A jak říkám, není to úplně něco, co se mi líbí, že ty Sověti se tady do toho zbytečně patlají. Takže doufám, že to stihnem co nejrychlejc a hlavně, že to území nepřipadne tady Bulharům. To by taky nebylo úplně dobrý, jo. Jako, co si budeme lhát, jako, to bych úplně neoceňoval. To bych
úplně jakoby nechtěl, no, takže uvidíme, no, uvidíme, jak to dopadne a já zkusím trochu sjednotit ještě teďka. Počkat, já si udělám trochu pořádek v tom loďstvu, mě už trošku štve. Já v tom vůbec nemám pořádek, já si to trošku nějak sjednotím. Tady máme na možnost, nebo v možnostech vyrábět trojkovej lehkej křížník, což je docela dobrý. Máme nějaký ty lodní zkušenosti, takže já bych je hnedka využil právě do tady toho křížníku, takže přidáme k spolehlivosti protiletadlovým zbraním, motor taky, dělo, a necháme to takhle asi, ještě si nemůžu, ne. Nazveme to nějak, nevím, hashtag 15, protože je 15. epizoda, tak nic lepšího nenapadlo. Kde pak je ten křížník, hashtag 15, tak ten je tady. A dáme ho tady, takhle do Polanska, no. Plus bych teda vyrábil, protože nám jich hodně zbylo, tak ještě jednou tyhle ty křížníky. A dvě necháme ještě pro ponorky, protože ponorky se taky můžou hodit. Tyhle ty křížníky bych vyloďoval, nebo ne vyloďoval, ale nechal vyrábět třeba tady Galiku, jestli to čtu dobře, jo, já nevím, když tak mě pak opravte. A ano, ponorky. Dvě. Ty necháme třeba tady Jutland. No, si myslím, že je v pohodě. Tak. Chybějící výroba. A co to je? A tak to je v pořádku, to je v pořádku. Já jsem se reálně lekl, že už zase Sověti dělají nesmysly. Protože pokud jste sledovali minulou epizodu, tak právě Sověti nám poskytují už po nevím jakou dobu, v podstatě od první chvíle, co jsme s nima vstoupili do frakce, tak nám Sověti poskytují svoje jednotky k našim válečným úmyslům. A Sověti se minulou epizodu prostě rozhodli, že nás ospravedlní, že nás prostě chtějí obsadit. Tak jsem si říkal, co to sakra je, no nakonec z toho vzešlo nějak, že nás nakonec obsadit nechtějí, zrušili to, ale strašně zvláštní. Já teda vůbec nesleduju tu válku mezi Tureckem, což bych asi měl. Ale jako Spojené státy to chápu, jo, že nás chtějí ospravedlnit. Dobře, tomu rozumím, ale nerozumím tomu, proč nás třeba Sověti, kteří jsou s náma normálně ve frakci, chtěli ospravedlnit. Což by taky byl velký problém, byste si možná řekli. Tak je vyřeší, že máš spoustu jednotek, jenomže právě blbý na tom je to, že ta polovina jednotek, polovina těch všech jednotek v podstatě jsou ty Sověti. Tak jako co s tím mám pak dělat, jo? To je prostě pro mě úplně nesmyslný, to je hrozný. A tady mám 72 těle těch úplně v podstatě nepoužitých jednotek. Tak já tady ještě přidám do výcviku nějaký jednotky. No. To budeme snad zvládat, vyrábět. Ty mě štvou teďka Tidelands, tady se o to starají Maďaři, to vím. Tady to řeší všechno Maďaři. Co sranda. Maďarské jednotky. Only, tak zvané. Že vidíte, to jsou, no, samozřejmě ne only, máme tady i nějaký svoje, ale určitě z větší části Maďaři, co tam řeší. No, nicméně, jo, a ještě abych podotknul, vy byste si taky mohli třeba říct, tak já nevím, ty sovětské jednotky, kterých jsi dostal, ti asi zůstanou. No, ale ono to právě je, myslím, tak, já nevím, jak by to přesně bylo, toho se právě nejvíc bojím, doufám, že se to nestane. Něco takového. Já proti Sovětům teda bojovat nakonec nebudu, sice jsem to měl v plánu, ale já právě nevím, co by se stalo s těma jednotkama, nicméně ono by se mohlo stát, že Sověti si je všechny seberou a prostě pak použijou proti nám, že jo, jako když vidíme tu sílu jejich jednotek, který nám jenom dali, tak úplně jako, no,
nechci úplně prostě proti ním bojovat, no, takže... Takhle to řeknu, no, jednoduše. No, takže tak. Což doufám chápete. Jak ospravedlnění tady proti Rumunům, to bude zase strašná doba, tyjo, pokud se k tomu vůbec dostanem. Právě přemýšlím, kolik ještě těch epizod dát. Jsem rád teda, že vás to baví, že jste určitě hlasovali, to mně přijde super. Jsem se trochu bál, že vůbec tam nebudou žádný hlasy a že v podstatě to akorát budu zase muset rozhodnout jenom já, jestli teda pokračovat nebo ne, nebo jak to bude. Ale opravdu jste to rozhodli vy, za což vám teda děkuji. No, právě uvidíme, možná pak zase třeba další epizodu dám zase anketu, kde budete vy volit, kolik třeba epizod by ještě podle vás bylo rozumný natočit a jestli třeba jako, nebo co v nich dělat, tak třeba bysme mohli, jako že byste měli třeba šanci zase trošku si zahlasovat, což si myslím, že by bylo docela dobrý. Taky mě napadlo to, že bysme třeba udělali takovou minisérii ukázka cheatů v praxi. Já jsem natáčel video, pokud jste ho neviděli, tak se určitě podívejte, možná sem hodím kartu, ale to nevím, jestli na to náhodou nezapomenu. Nicméně, natáčel jsem video, kde jsem vám... výborně. Já zase musím zastavit. Řešili jsme tady ten problém s britským rajem, který se tady vyloďoval v Itálii. Ale, teda pokud jste neviděli, podívejte se, ukazoval jsem cheaty do Hearts of Iron 4. A napadlo mě udělat takovou minisérii, kde bychom si vzali nějakou strašně troll zemi, prostě něco, já nevím, to byste třeba zvolili, jo, já nevím. Nebo ne vyloženě troll, ale něco takovýho malýho, skoro bych se nebál třeba zkoušet i v Jižní Americe, třeba nějakou, já nevím, tady Paraguay, nebo něco takovýho fakt jako malýho, nebo já nevím, Irák, prostě nějakou zemi. Brutálně bychom to počítovali, prostě bych, já nevím, nechal bych si poslat v podstatě, nebo jak bych to řekl, načítoval bych si třeba bilion vojáků, nebo bilion personálu, já nevím, jo. Třeba 10 milionů nějakých různých typů zbraní a takovýhle věci, jo, já nevím, je to jenom nápad. Pokud byste o to neměli zájem, tak to dělat nebudu samozřejmě, ale myslím si, že by to bylo dost zajímavý vám ty cheaty takhle ukázat v praxi a myslím si, že by to byla i celkem sranda. Byla by to spíš taková odpočinková série, protože na těch cheatech, když to fakt jako nehrajete jako úplnej magor, tak se na tom nedá co pokazit, prostě když vám docházejí lidi do personálu, tak si prostě načítujete lidi, když vám dochází vybavení, načítujete si vybavení. Když prostě máte hodně vojenských továren a nemáte dostatek civilních na odběr v podstatě třeba různých ropy, že jo, těch různých surovin a takhle, tak si prostě jenom přestavíte vojenské továrny na civilní. Prostě jednoduchý, jo, všechno můžete udělat hned, okamžitě a myslím si, že to je celkem sranda. Takže doporučuji se i podívat na video, kde jsem ty cheaty ukazoval a jak říkám, můžeme si je třeba někdy ukázat i v praxi. Nicméně já tady furt jenom melu a spíš bych se měl trochu víc soustředit. Jako ono teďka není vyloženě na co se soustředit, jo, jako tadyhle to, že Amerika prostě, nebo ne, že Amerika, spíš Anglie teda se tady snaží zachraňovat Dánsko, dobře, no tak ať mají Kodaň, ale ať se nerozšiřujou nikam dál, to zase jako už bych byl celkem nerad. No, pánem budoucnosti, pozor, já už jsem si ospravedlňoval dopředu i, tak to jsem udělal dobře, ale... To je dobrý, já jsem si dopředu ospravedlnil i Irán, protože, teď nevím, jestli i Irák, taky, ale teda míň mnohem, ale taky, to je dobrý, protože nám to pomůže v budoucích rozšiřování, jo, rozumíte, že nebudeme muset čekat, takže vlastně já jsem to udělal dopředu a tím pádem pro nás jednodušší, že prostě až dobijeme Turecko, tak se hnedka můžeme vlastně rozšiřovat dál. Což je dobrý, protože vždycky znáte takovýto čekání, než se to právě ospravedlní.
To je hrozná otrava, no. Takže to právě, kdybychom hráli třeba s cheatama, to nám je ale teďka předplatný, že jo? Ještě nejsme ani u nich a už jim můžeme vyhlásit válku, no, to je ale dobrý, že jo? No nic, jsem to nedořekl, tak právě třeba s cheatama ani nemusíte dělat žádný ospravedlňování, prostě dáte vyhlášení války a prostě válčíte, jo. Prostě strašně jednoduchý, je to mnohem rychlejší, snazší, prostě je to takový na pohodu takzvaně, dobře. No, takže... Amerika, já nevím, jako jestli to fakt něco bude znamenat. Já se trošku bojím, jestli oni to nemyslejí jako fakt nějak ve velkým. Že by se tady vyvodilo najednou úplně milion prostě jejich jednotek. To bych byl opravdu nerad. Ale doufám, že to tak vážně nemyslej a že to nebude tak strašné. Nevím, co si pod tím představit. Jako Spojené státy se ospravedlňují proti vám. Tak jako co si pod tím představit, jako, já nevím, jestli nás tím úplně jako zdevastovat, nebo jako, a pozor, hlavně už mají docela problém, řekl bych, protože naše přesvědčování, které už děláme tyho buchu jak dlouho, docela funguje, protože už skoro 48% fašistů v Americe, což si myslím, že jako, proč ne, že jo? Co pak třeba v Kanadě, no, trochu méně, tyjo. Kanada se drží, Kanada umí trošku asi odporovat líp než právě třeba Amerika, ale dobře, přesvědčujeme ještě někoho, já jsem si myslel, že jo, ale třeba Venezuela. Fašisti, no jo, to jo, ale ty jsou už od začátku, jenže nechtějí třeba šli tak do frakce, to by bylo docela dobrý, protože bychom mohli skrze třeba jiný státy, jako je třeba Peru, ty jsou, to jsou taky fašisti, tak skrze jiný státy bychom v podstatě mohli dobývat Ameriku, že bychom, já nevím, tady vyhlásili válku v Brazílii, v skutečnosti bychom pak jenom zavolali naše spojence a nechali bychom je dobít tu Brazílii, jo, rozumíte mi. Ale, proč nás ty mají tak rádi? Jo, takhle. Komunističtí kolaboranti, jasně. No tak jakoby já tomu rozumím asi, no. Ono totiž fašisti a komunisti se ve skutečnosti nesnášeli. To je jasný. Ale tady v té hře jde právě o to, já jsem to hrál už od začátku na to, že budeme spíš se Sovětama spolupracovat. Já jsem to ani neměl úplně v plánu, ale pak jsem si skoro říkal, že to bude lepší, aspoň si budeme moc v klidu dobývat, nebudeme se tady muset rývat. Švédi, cože? No, to je jedno. Nebudeme se tady muset tolik zabývat prostě tím, že ježišmarja, hrozba Sověti, obrovská prostě země, můžou nás kdykoliv zdevastovat. Podívejte se, jak nám to prospělo ve finále. Koukejte, kolik máme jejich jednotek. V podstatě jsme spolu v míru. Až teda na to, jak nás jednou chtěli... jak si nás jednou ospravedlňovali, tak v podstatě nic se nestalo. Jo, takže já nechci teďka nějak zastavovat Sověty vůbec, to ne, ale jenom říkám, že se to, myslím si, dle mého názoru vyplatilo, že to nebyla chyba takhle s nima spolupracovat. Ale právě tím, že hodně fašistických států s tímhletím nesouhlasí, tak jo, to můžete vidět, prostě Rumuni s tím absolutně nesouhlasí. Souhlasí s tím samozřejmě třeba Maďaři, kteří jsou sami ve frakci, ty nemůžou říct, že jsme nějaký kolaboranti, když v podstatě oni sami také jsou. Ona třeba Itálie se taky na to ze začátku netvářila, ale vidíte, přitom pozor, Italové si o nás myslej, že jsme komunističtí kolaboranti, ale přitom na nás stejně mají 100% náhled, protože my jsme ty body nahnali třeba v tom, že jim zaručujeme nezávislost, jo. To jenom říkám, že to je dost zajímavý, nad tím jakoby takhle uvažovat. Já ani proti ním nebudu posílat jednotky, já to tady nechám jenom tak jakoby postavený, ať tam jako hlídají. Ale oni ty jednotky mají, no nemají oslabený, to jsem to spíš jenom ty Řekové, tak Řekové, že? No. Co pak se nám to vyskoumalo?
Proudová linka, jasně, tak dáme olejové rafinérie, nebo ropové, nebo jak to říct. Těžko říct. Ty, ale oni se nám tady fakt snaží vyloďovat a to mě pěkně štve, mě to úplně, to pak nebaví řešit, tyhle vyloďování, to je vždycky nejhorší prostě. A Švédi se s tím snaží něco dělat, vidíte ty jo, to je hrůza. Že jako se do toho doteď v podstatě nemontovali a jak teď pracujou, teď tady jako obsazujou doslova Itálii, no hrůza. A nějaké nové jednotky, osudová jednotka, jasně, moje oblíbená. Jakoby ono totiž, ta směs těch tanků, to mně přijde strašně dobrý. Jakoby pro bojiště úplně perfektní. Může, ten velitel má prostě z čeho vybírat, no, to už jsem myslím v nějaký epizodě taky říkal. Může na nějaký tank poslat nějaký, nemusí prostě, nemusí si vystačit jenom s tím jedním typem. Plus teda Blitzkrieg, ten má svoje přiřazení, kde pak máme Blitzkrieg tady. Blitzkrieg už je skoro čistý, když to takhle blbě řeknu, no, takže jako Blitzkrieg už budou skoro... No, v podstatě jsou plný už, jakoby těch jednotek, tak bude muset udělat Blitzkrieg 2, no, ale to je jedno. A zbytek těch jednotek, ty hodíme tady k tomu, jdou do Itálie, ať to tam zkusej trošku pořešit, protože ta situace se mi nelíbí, já teda nechci, aby zrovna Itálie padla v prospěch nějakých Švédů. Pokud se nám ta říše začne hroutit, jako se to stalo v realitě, skoro si říkám, jestli to potom neutnem. No uvidíme jako, zase třeba to bude aspoň o něco zajímavější, než když se tady v podstatě nic neděje a všechno jenom připadá na. Ale mě úplně štve, mě to přijde, nějak nefunguje, počkat, já to zkusím normálně. Ale mně přijde, že vůbec to Turecko nedobývá, jo. Takže já to vidím jinak, já to úplně obnovím. Já úplně obnovím to dobývání. A teď dobývejte. A pojďte ale. A pojďte. Co se týče Iráku, já se bojím, že potom to vyhlášení války zase zmizí. Ono to potom jakoby bych to musel ospravedlňovat znova, takže já už to radši dám teď. A nechám... No nechám je bejt v podstatě. Oni akorát... Oni akorát teďka budou zase pomáhat Turkům. A samozřejmě ještě... se připojili ke spojencům, jak jinak, že jo, srabíci, no. Ale to je jedno, to teď je nepodstatný. A jak můžete vidět, prostě Bulhaři si to celý zabírají. A doufám, že to ale takhle nezůstane, jo. Protože my tam vždycky máme takhle to naše území a oni si to ty Bulhaři prostě jakoby zaberou pro svoje účely. To je, ach jo, to ne, to musí zůstat nám, protože my to území prostě potřebujeme, no. Jako já tady neutrácím jednotky. Jenom proto, aby si to pak obsadili nějaký Bulhaři. A jinak normálně vykopnu z frakce a ukážu jim jako, aby si s námi nezahrávali, jo? Protože, jak říkám, já tady nestojím o to, aby Bulhaři zabírali území, který my potřebujeme. Takže. Ale tentokrát ty jednotky už nějak fungujou nějakým způsobem. Já nevím, jestli to nebyl nějaký bug, prostě už to bylo... Hodně dlouho se to ospravedlňovalo, bylo to prostě dlouhá akce, dlouhý projekt v podstatě, takže možná už to nějak nefungovalo, nevím, ale teď to vypadá v pohodě, jo, takže ani nevím, jestli dneska stihnem Turecko dobít, ale protože už se blížíme k 30 minutám, jsem nějaký vyčerpaný, ale uvidíme, no. Chci vám poděkovat teda za podporu u minulých epizod, hodně lidí jste mi tam psali, že vás to baví, za což jsem velice rád. Teď nevím, jestli se neopakuju, jestli už jsem to neříkal, je to možný. Ale proč to neříct, nebo takhle, radši to říct dvakrát, než potom vůbec, jo, jako zase pak bych si mohl říkat, ježiš, tak já jim ani nepoděkuju. Tak lepší to říct třeba dvakrát, já nevím, jestli jsem to říkal, já si myslím, že ne, ale to je no, nicméně. Jak jsem říkal, ty Sověti, vidíte, celý to ospravedlňou, kazej všechno, je to celý pokazil. Celý projekt prostě krásně promyšlený, museli to pokazit.
Ne, tak jako, je to samozřejmě chyba toho, jsem taky nějaký vynovený. Je to samozřejmě chyba toho, že prostě já jsem musel přijmout moje friendy v podstatě nebo spojence do boje s Tureckem. Protože prostě jinak to nešlo. Co se dá dělat? Nic se nedá dělat. A já musím teda poslat na úplně druhou stranu, no, jak vidím. Protože oni nějakým způsobem prostě si řekli, že teda jako ne. Že to teda jako tak to nebude. No. A prostě Sověti to stihli obsadit rychleji jak my, no. Takže já se zase obávám, ale schválně, jo. Kolik nám padá jednotek do útrop. Co se týče Turků, v podstatě nikdo jim moc nepomáhá. No, docela dost ztrát, no, ale... Hej, ale kde, jako by, ty Spojený státy, what? Oni utratili za celou éru války už víc jednotek než my a přitom v podstatě nic neovlivnili. Aha, dobře. Tak s tímhle jsem jaksi nepočítal. Ještě, že tady máme tyhle ty jednotky. Hej, lidi. Je to v pořádku tohleto? Jsem si trochu podělal, co? Ajajajajaj, doufám, že to vyřešíme ještě rychle. No. Vypadá to, že už moc ne, protože já nevím. Hej. Tohle to co je? To je jakoby what? Já nechci nic říkat, ono se to možná teďka docela solidně podělalo. Zvar, Brusel volnej. Já na to ani nechci koukat, jak se to rozšiřuje rychle. To je úplná epidemie. To je hrůza. Říče se nám hroutí pod rukama. Jako se to stalo v realitě. Asi nenadarmo se říká celé historicky. On to je přímo celé historicky mod, no takže jako... Hej, to jsem podělal, já jsem si to prostě nepohlídal, jako s tím teďka souhlasím. Tohle, to jsem opravdu podělal, to se nemělo stát. To určitě ne. Ale že se z toho stane tohle? Hej ne, a neříkejte mi, že to teďka získá vichistická Francie. To už by byl vrchol. Jestli tyhle území, teďka jenom kvůli tomu, že se tady vylodili prostě spojenci, teďka získá vichistická Francie. Už tomu nebudu vůbec rozumět. Mě neříkejte. Já tady doufám, že ne. Že to, jak to, že to ty lodě nepohlídali? To jsou takový... Co si děláte srandu, ne? Prostě nejsou schopný to pohlídat. No super, tady úplně umírá jednotka. Už máme 33 minut a... No, dobře, jak tohle dopadne, uvidíte v další epizodě. Takže já vám tedy děkuji, že jste dneska sledovali až do konce. Pokud se vám tato epizoda líbila, tak budu rád, když hodíte like. Pokud jste tu nový, tak nezapomeňte hodit odběr. Já se s váma zatím pro tuhle chvíli loučím a určitě se podívejte na video teda z cheatů Hearts of Iron. Z čehož bych případně tedy mohl natočit nějakou tu sérii, jak jsem říkal. Já vám teda ještě jednou děkuji, že jste sledovali. Pokud se vám video líbilo, ještě nezapomeňte tam hodit ten like. A já se s váma zatím pro tuhle chvíli loučím. Mějte se a čau.